Tak na Vysočině čeličky donesli, je tady toho plno, takže vezmeme medníky, čeličky ometem. Bohužel nemám žádný automatický ometač, ale vystačím si i tady s rojákem a tady tím ometacím trichtýřem a jednoduše ometu a vytočím. Vstup je úplně jednoduchý, prostě ty včeličky z těch plástů z tohle ometu do toho trichtýřů, oni spadnou do toho hráčku a pak je dám do vody zpátky. Jo? Ono je to jednodušší, když se to ometá tady do toho, protože oni tak nelítají. Oni zůstanou v tom, samozřejmě vylítnou, ale ne tak rychle, takže je to lepší, když je rychle dělá, tak je nemá všude. Tak a vytočený nástavek, samozřejmě na pracoviště a jde se vytáčet. Tohle já nedělám, to vždycky předám rodině, holkám mojím, ať to dělají, já bych těm včelám to nejradši nechal. Moje holky chcou mět, no, tak jim ho dám. A vytáčíme. A med se nám hromadí. Je ho celkem dost, na to, že v Brně není nic. Medu plno, vytočeno opravdu hodně, kýble všechny možný plný a dáme do sklenic po vysrážení bílkoviny nahoře, kterou seberem a celkem se podařilo. Kéž by to tak bylo i v Brně. Tak a smetené včely jsem dal tady tak do takového svého sklípku v polostudny na 2 hodiny. Už brečijou, už je slyšet, tak začaly brečet po matce. A to je parádní smetenec po 2 hodinách, který se bude chovat jak roj. Bude krásně stavět a bude to parádní. Teďka uplynuly asi 2 hodiny. V této chvíli je dám do malého úlečku a přes řesypu smetu tam matku, dám tam už rámky a nechám ještě chvíli v chladu, než je přesunu do úlu. Tak medobraní na Vysočině proběhlo, letos samozřejmě první, tady je totiž každý rok vždycky trošku později v Brně, ale ani nevím, jestli bude, pokud nedá lípa, tak ani nebude, protože tam je to fakt jenom tak na uživení těch včel. Tady na Vysočině bývá každý rok, bývají tady 2, někdy 2 nejsou, někdy není to druhý, ale letos teda první je celkem výživný. Všechny včely toho měly opravdu dost, já opravdu jsem vzal, ale když moc, tak 1/3 toho, co tam měli. Zbytek jsem jim nechal, to já dělám vždycky. Každopádně včeličky dali, takže medobraní bylo